Ahoj děti, podíváme se na stranu 51, na úvodní žlutý rámeček je nadepsaný povrch krychle. Povrch krychle získáme, když sečteme obsahy všech jejich stěn. Značíme ho velkým písmenem S. Prohlížím si tady tu krychli. Všechny její hrany jsou dlouhé 3, rozměry jsou v centimetrech 3 centimetry. Tato krychle je rozbalená do sítě té krychle, což je mnohoúhelník a vidím, že ten mnohoúhelník se skládá ze čtverců 1, 2, 3, 4, 5, 6 čtverců. To jsou vlastně ty stěny. Takže krychle má šest stejných stěn ve tvaru čtverce. A teď na ten výpočet. Obsah jedné stěny vypočítáme S, to je jasný čtverec, vynásobíme sousední strany A krát A. V našem případě 3 cm krát 3 cm rovná se 9 a už jsme u obsahu cm čtverečních. Čili to je obsah čtverce, ale je úplně jedno kterého z těch šesti. My chceme ale povrch celé krychle, 6 stěn. Obsah 6 stěn vypočítáme, S rovná se 6krát, ta je jedna stěna, 6krát A krát A počítáme, S rovná se 6krát 3 cm krát 3 cm, S rovná se 6krát 9 cm čtverečních, S rovná se 54 cm čtverečních povrch krychle, téhle té naší, S rovná se 54 cm čtverečných. Takže jak vypočítáme povrch krychle? Když šestkrát znásobíme obsah jednoho ze čtverců, který tvoří stěnu. Tak, pozor, při výpočtu musí být rozměry stran uvedeny ve stejných jednotkách pojďme si to vyzkoušet do prvního cvičení. Přečteme si zadání. Vypočítejte povrch krychle. Tak si to zopakujeme. Povrch krychle, S rovná se. Vzpomeneme si na tu síť krychle. Že je to 6 šest čtverců. 6 krát obsah čtverce. No a ten obsah čtverce já musím nějak vypočítat, takže je to 6 krát obsah čtverce. Vynásobím stejné sousední strany a krát a. Pojďme se podívat na úlohu a. Vidím krychly o hraně 4 metry a to mi stačí k výpočtu. Takže 6, 6 stěn krát a jedna stěna je čtverec o obsahu 4 metry krát 4 metry S rovná se 6 krát 4 krát 4 16 metrů čtverečních a teďka S a to dám z hlavy 6 krát 16 6 krát 10 60 6 krát 6, 36 60 plus 36 96 6 metrů čtverečných. 96. Zapíši sem do předepsaného výsledku. Tak, to bylo moje počítání. Teďka něco pro vás. Takže vy si vyberte B, C nebo vypočítejte oboje. Záleží na vás. V každém případě přerušte video. Vypočítejte, zase pusteno a potom se sejdeme k porovnání řešení. Tak se dejte do práce. Tak jdeme na to. Kdo jste se pustil do B, narazil jste asi na tenhle ten problém. 2 metry, 3 decimetry je jedna hrana. A tam na tom žlutém rámečku bylo, že by bylo dobré mít ty jednotky jenom jedny. Takže jste převedli asi na decimetry, čili 2 metry, to je 20 decimetrů. Ještě k tomu přidáme ty 3, takže to bylo 23 decimetrů. No a už jste mohli normálně počítat. Tak, jdeme na to řešení. Tak zkontrolujeme to naše. Ano, výborně, 96 metrů čtverečných. No a vy, jak jste počítali? Tak, 6 x 23 decimetrů x 23 decimetrů, 6 x 529 decimetrů čtverečných povrch téhle krychle byl S rovná se 3174 decimetrů čtverečních. No a kdo se pustil tady, tak tady to bylo zadáno trošku jinak. Délka úsečky, délka hrany AB rovná se 12 decimetrů. do Sadili jste do vzorečku 6x12 decimetrů x 12 decimetrů, 6x144 dm čtverečných. Povrch této krychle 864 decimetrů čtverečných. Doufejme, že jste se nemýlili a že jste pochopili, jak se vypočítá povrch krychle.